Palworld. Tenhle hit posledních dnů asi nikomu představovat nemusím. Jedná se o survival rádoby Pokémony se zbraněma. Ale jedná se opravdu jen o kopírku Pokémonů, nebo má hra větší hloubku? Na to se podíváme v tomhle videu. Začneme tím hlavním, a to jsou samotní palové. A je pravda, že tady ta podobnost s Pokémonama je obrovská. U některých menší, u některých je to skoro jedna ku jedné. Ale zase, Pokémoni jako samotní vychází z reálných zvířat stejně tak palové. Takže ono nejde moc udělat paly tak, aby nepřipomínaly některé Pokémony. Zvlášť, když těch Pokémonů už dnes máme přes 1000. Takže vzhledově se tomu úplně vyhnout vývojáři nemohli. Ale jde o to, že palové mají stejně jako Pokémoni svoje vlastní útoky a palové jsou rozdělený do stejných druhů, jako jsou Pokémoni. Takže tu máte elektrické typy, ohnivé, vodní a tak dále a tak dále. Těch druhů palů je tu několik. A zároveň, stejně jako u Pokémonů, tu máte účinnost jednotlivých typů. Takže například ohnivé útoky jsou super účinné na travní paly, elektrické na vodní a tak dále a tak dále. Každopádně stejně jako je to u Pokémonů. A všechny paly zároveň chytáte do takových pokébalů. Na co ale potřebovat pokébal nebudete, je moje další video. Takže pokud se vám tohle video líbí, můžete dát odběr, aby vám další video už neuteklo. Takže, co se týče tohohle, tak by se dalo říct, že se jedná o kopírku Pokémonů. Jenže, tady ta podobnost zároveň i končí. Na rozdíl od Pokémonů, vy můžete i paly zabít. Vzít si z nich maso a to sníst. A tady právě začíná ten survival prvek. Musíte se starat o sebe, ale i o svoje paly. A musíte řešit to, jestli vy nebo palové máte hlad, to jaké máte oblečení anebo výbavu. Takže budete neustále kraftit zbraně, oblečení, krumpáče, sekery, rádoby pokébaly a další věci, které budete k přežití potřebovat. Mimo jiné si budete stavit i svoji základnu, kde si budete moct kraftit zbraně pro vaše paly, sedla na ně a opravovat a vylepšovat svoje vybavení. Takže kdybych měl Palworld k něčemu opravdu přirovnat, tak je to spíš spojení arků a Pokémonů. Spíš mi přijde, že vývojáři chtěli udělat Pokémonní hru, ale jelikož by na práva peníze v životě neměli, udělali si svoji vlastní verzi. A upřímně, pokud budete chtít hrát Palworld jako Pokémony, tak se to taky dá, ale v tuhle chvíli to ne úplně vždycky funguje. Protože vy kolikrát hodíte svého pala do boje a on třeba 10-30 sekund jen kouká a nic nedělá, zatímco do vás divoký pal směle útočí. Ale chápu, hraje v Early Accessu, takže je jasný, že tyhle chyby bude mít. V tuhle chvíli nejlépe funguje to, že vy si nějakým palem bojujete a váš pal se občas nějakým útokem přidá. Ale nefunguje to tak, že vy můžete hodit svýho pala a jenom čekat, až on nepřítele zabije. Jako taky to jde, taky je to možnost, ale jak říkám, ne vždycky to úplně funguje tak, jak má. V aktuálním stavu ve hře v podstatě není příběh. Musíte grindit levely, porážet bose a sesbírat po případě všechny paly a všechny legendární paly. O tom ta hra v tuhle chvíli je. Je pravda, že se plánuje nějaký PvP mod, je pravda, že se plánuje rozšiřování příběhu a s Palwardem mají vývojáři ještě hodně plánů. Proč je teda okolo toho takový hype? Hra jako samotná o sobě špatná není. To určitě ne. Ale pokud by neexistovaly Pokémoni, tak zdaleka nemá takový úspěch. Jde totiž o to, že fanoušci Pokémonních her, včetně mě, si už roky přejou Pokémonní hru, která bude vypadat jako Palworld, ale bude s Pokémonama. A právě vývojáři Palwardu dokázali, že něco takového je velice lehko dosažitelné. Sakra, ta hra běží i na Xbox One, sice naprosto strašně, ale běží. A když to srovnáme s tím, jak vypadá třeba Pokémon Legends of Arceus, nebo poslední díl, tak ten rozdíl je opravdu neskutečný. Já chápu, že pro Nintendo je Pokémonní značka vedle Mária a Zeldy důvod, proč si lidi Nintendo kupujou. A že tuhle exkluzivitu jen tak nedají nějakému jinému studiu, aby udělali pořádnou Pokémonní hru na PC a ostatní konzole. To je všem jasný. Ale řekl bych, že už je na čase. Protože mi přijde, že poslední roky Pokémonní hry neuvěřitelně stagnují. A že nějaký opravdu velký pokrok přinesl Pokémon Let's Go Pikachu a od té doby se nic moc nezměnilo. Jako ano, dostali jsme open world Pokémony, ale ty vypadají upřímně strašně. Doufám, že jakmile vyjde Switch 2, což by mělo být v následujících měsících až letech, budou ty Pokémonní hry vypadat minimálně aspoň jako Palworld. Protože v tom případě bych měl opravdu důvod si tu konzoli pořídit. Každopádně, abych to teda nějak zhrnul. Pokud taky čekáte na nějakou revoluční Pokémonní hru, Palworld vás mezi tím docela dost dobře zabaví. Jak už jsem říkal, hra je v Early Accessu, takže má nějaké technické chyby.
Není tam v podstatě žádný příběh, ale je zábava Palworld hrát. Navíc hraje v Game Passu, takže doporučuji si ji aspoň vyzkoušet. Každopádně by mě hrozně zajímalo, jak se Palworld líbí vám, jestli ho hrajete nebo máte v plánu hrát. Pokud byste zároveň chtěli nějaké podrobnější video o Palworldu, stačí mi to napsat dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, děkuju moc všem, mějte se krásně a zatím čus.